Čau, dnes lidi, tady je Tno a v dnešním díle se podívám na nejnovější úniky, který máme v Pet Simulatoru 99. Když to natáčím, tak ještě není žádný odpočet nad fontánou ani tamhle nad lajkama, jak jsme to měli o Vánocích, tak uvidíme, jestli se dočkáme. Většinou to naskakuje tak 3 dny předem, ale jdeme na ty úniky. No a všechno to začalo 9.1., kdy se Big Games zeptali, kdo chce tady nějaký líky. Samozřejmě smutný RB Leaks, který nemůžou nic zveřejňovat, ale my se to nebojíme, tak to klidně zveřejníme. No a počkali jsme si jeden den a Big Games se zeptali, na co si myslíte, že všechny tyhle ty věci jsou. No, tak se jdeme na ně trošku podívat. Tady vidíme? Vidíme tady nějaký úlomek, vidíme tady nový krásný klíč. Připadá mi to, jak kdybychom se měli dostat do nějakého temného světa. Tady máme voucher do školky, takže možná free-to-play školka na výšení slotů, protože tyhle ty malinkatý ikonky jsou ze školky, takže to by bylo hodně fajn, že bychom si to nemuseli kupovat těch 10 slotů navíc, ale můžeme i free-to-play si ty sloty získat. Pak tady máme ikonku na truhličku, zřejmě nám to hodí truhličku, když budete potřeba si plnit questy, hej, rozbij nějaký truhly, tak si spawnete rovnou truhlu, jako to máme u komet. Pak tady jsou tyhle ty hodně zajímavý předměty. Jeden je prázdný kyblíček a druhý už je plný naplněnou nějakou hmotou. Jo, získat tenhle ten je jenom jednohvězdičkový, takže easy, ale naplněný kyblíček nějakou hmotou, jo, to už asi dá možná zabrat. Buď to naplnit, anebo prostě ten předmět jenom získat. Pak tady za mě jsou úplně zbytečný a nepotřební věci, možná jejich potřebu bych si dokázal nějak jakoby i obhájit, kdyby se ty předměty daly spojovat. Jo? Měli jsme nějakou mašinu, dáte tam třeba 10 knížek nebo 10 vlaječek, 10 poušnů, 10 různých předmětů a ono vám to vygeneruje tenhle ten giftíček. A ten byste třeba pak mohli prodávat. Pak tady máme lucky bločík, takže zřejmě hodně blízko se nám blíží lucky bloky, možná budeme mít úkoly na rozbít nějaký lucky bloky, tak vám to rovnou spawne lucky blok. Máme tady pajnatu. Nikdy nechápu, proč tam přidávají tyhle ty věci, tohle to přidají za rok teoreticky, ne? Pajnata event, ale jo, máme tady malinkatou pajnatu, kterou budeme možná moc rozbít, možná nám vyhodí stejně nějaký dárečky jako tohleto, nějaký sladkosti. Uvidíme, dávej dáreček a jak jsme se bavili o belíčkách. No a tady to máme v krásným velkým rozlišení, takže tady vidíte tenhle ten úplně krásný magický prostě klíč. Máme tady v Pet Simulatoru 99 hodně brand, který nejsou ještě otevřený a 100% do jedný teda ten klíč bude muset pasovat. Takže první brána, kterou nemáme odemčenou, je tadleta. Jak už jsem říkal v minulém videu, samozřejmě tady se nám to za chvilku zaplní vajíčkama a budeme muset někam pokračovat. Takže Big Games to tady už samozřejmě mají připravený a budeme vstupovat sem. Buď si říkáte, hele, tadleta brána se jmenuje Pet Simulator 99 Gate, ale my už tady máme nějaký 105. vajíčko. Ono to nekoriduje s bránama. Když se podíváte do teleportu, tak teďka jsme v nějakým... zase nefunguje, prosím, opravte tenhle glitch, nebo mě už to dožene do totálních bláznovin. Tak díky, musím to udělat takhle dvakrát. Teďka jsme v nějaký 74. jakoby lokaci a vajíčko už otevíráme 87. Jo? Takže tohle to nekoriduje s počtem jakoby lokací. Na jednu lokaci vám můžou klidně vycházet 2-3 vajíčka. Takže až se dostaneme do lokace 99, tak tady se nám to odemkne a půjdeme prostě dál. Takže kdybych si mohl tipnout, o tohohle bych zatím netipoval, že by ta brána byla. Ale uvidíme, třeba to tady budeme mít rovnou zaplněný a budeme to tady mít připravený na další otevření. No a půjdeme postupně dál, jak se nám otevřela oblast 51, protože tady se nachází celkem dost věcí, který mají na sobě zámeček. No a další, kde by se dal uplatnit ten klíč, je tenhle ten IO královský hrad. Tady to máme taky zamčený prostě a zatím to odemknout nejde. Že pokud bych si možná měl tipnout a mělo to jít nějak jakoby postupně, tak bych tipoval, že ten klíč bude přesně od tohletoho hradu. Tam bych si dokázal představit, že tam bude nějaká pěkná další truhlička, kterou si budeme moc otevřít. Ale tohle to není poslední lokace, kterou máme takhle zamčenou na zámeček. No a další lokace, kde je zámeček, je lokace 69, ale tady od toho ten klíč 100% nebude. Tady je to prostě, jak už jsme si říkali v minulém videíčku, tady je to připravený na minihru. Takže tady se dočkáme nový minihry, která nás bude provázet novým updatečkem. Takže se vracím zpátky do lokace 56, která je můj největší favorit, kde by ten klíč prostě mohl být uplatněný. A bude to zřejmě vypadat jako v lokaci číslo 3, kde tam máme toho krále, máme tam točítko a máme tam i truhličku, kterou si budeme moc otevírat.
Takže tohle bych řekl, že bude na použití toho krásného klíče. Pak tady máme tyhle ty krásné úlomky. Zajímá mě, jestli to bude vymyšlený tak, že třeba z toho celého poskládáme nějaký klíč. Jestli si pamatujete, klíče skládáme většinou ze dvou věcí, ze spodku a z hřišku, tak uvidíme, na co bude mít tato ta část jakoby vliv. Když se podíváme, je to trojhvězdičkový inventář, takže jo, docela cenná věc. Takže uvidíme, na co se bude dát použít. No a pak tady máme zmiňovaný tyhle ty jakoby giftíkový boxy, nebo jak tomu říkat, prostě, jak jsem říkal na začátku, strašně moc bych ocenil, kdyby tam byla nějaká mašina a mohli se tyhle ty věci spojit dohromady a mohla by vám třeba z toho padnout potom nějaká jakoby lepší věc. Jo, jinak mi tohleto moc nedává smysl, celkem to prostě padá, když farmíte, máte toho hodně, už ten inventář takhle jakoby je obrovský, tak proč tam přidávat zase další věci, které tam zabírají prostě místo. Preste, prosím, kdybych mohl tlačítko delete, šlo by to, jo, hrozně bych to ocenil prostě. Tlačítko delete by pomohlo všem a neměli byste takový nároky na hru, trošku byste ulehčili prostě tomu uživatelskému rozhraní. Pak tady máme ty záhady kyblíky, který máme buď naplněný nebo nenaplněný, tak těžko říct, ale si můžete všimnout, je tam ta krásná barva prostě, jo, kterou mám rád, ale na co tohle to bude sloužit, zatím nevíme, zatím se to v únikách moc jakoby neukázalo. Tady máme tu pajnatu, typoval bych, že prostě na ní kliknete a něco vám z toho vypadne, jinak úplně asi zbytečná další věc do inventáře, prostě to tam vadí a bude překážet. Jo, když obchodujete, tak asi se to bude moc dát prodat, ale no, uvidíme lidi, co nám to přinese. No a pak tady máme novou knížku. Máme tady novou knížku na orby, která nám je bude spawnovat, jo, takže připravte si možná asi další robuxáky, typoval bych, že tohle to bude za RK, že to moc free tohle to nebude. No a co by to mohlo vyhazovat, objevilo se takovýhle krásný jakoby orby. Takže tohle to zřejmě bude vyhazovat tato knížka enchantová na orby. Že vám to vyhodí tuhle tu věc, jestli pak z tohohle, když ji rozbijeme, nebo z nám to spawne, dostaneme tenhle ten počáteční krystal. Těžko říct, co to orbovská věc bude dělat, ale můžete si všimnout, že to má pořád plus minus tu stejnou barvu. Jo, takže knížka očarování na orby a bude nám to vyhazovat takovýhle krásný orby věci. Je samozřejmě i líknutých pár vajíček, tohleto je Mythic Dungeon Exit vajíčko. Jo, takže tohle bude možná zřejmě poslední exitový vajíčko, než se dostaneme do dungeonu. Těžko říct, anebo možná nás to čeká v tom hradě, jak jsme si říkali, opět to má plus minus stejnou barvu, opět by se mi tam hodil ten klíč na to otevírání, prostě všechno nějak nám jde trošku do dungeonu, jde nám to do té barvy. No a tady jsou třeba další dungeon vajíčka, který nás budou čekat a budou nás provázet, zatím jsou líknutý tři, samozřejmě jsou nahraný jich jakoby víc, ale není to ještě kompletní čas, aby jsme si to mohli sami sestavit ve studiu, takže tohle jsou zatím vajíčka. Pokud se ptáte, jestli update bude tuhle sobotu, jo, řekl bych, že to je pořád 50 na 50 prostě. Protože když já to točím, tak pořád nemáme odpočet a jak psal Preston, chce si být jakoby jistý, že tu aktualizaci, která vydá, bude dobrá a měla by nadcházet další týden po tom, co je jakoby schválená. Takže uvidíme, jestli se dočkáme, anebo nám přijde potom až s klanovýma válkama, který nám končí za nějakých 8 dní, když já to točím, což je až další týden, někdy v pátek, myslím. Já si tady vyzvednu odměnu, jak si můžete všimnout, jsem maximální rank Titan, nechal jsem si tady tyhle ty dárky poslední, které si tady spolu teďka krásně vyzvedneme. Jo, charmstony, kdo jste neviděl, jak jsem chtěl otevírat tyhle charmstony, tady vám dám odkaz. Jo, uvidíte, co mi padlo. A poslední, takže jo, maximální rank level Titan 14. Takže samozřejmě v další aktualizaci nás čeká nový rank, nejmín 2. To je zatím všechno, co víme z líků a úniků. Určitě si tady hoďte odběr, ať vám nic neunikne. A já se na vás těším příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čus, bus, autobus.